večír přeju. Kdo pak to je? Jsem tovaryš vašeho řemesla, pane mistr. A hledám práci. No, což pak o to. Pomocníka potřebuju. Jen jestli se nestavíš k práci jako cikán k cepu. Uhlídáte, že jsem v práci jako čert? No, zkusit to můžu. Když nic, tak zase půjdeš. Pomocníka potřebuju. Jen jestli se nestavíš k práci jako cikán k cepu. Uhlídáte, že jsem v práci jako čert?